Dobrý den, jmenuji se Filip Engl a vítám vás v obci Račice Pístovice, konkrétně v části Račice, která leží na okraji Drahanské vrchoviny. Právě zde jsem si pro vás přichystal k prodeji byt o dispozici 3+1. Pojďte se na něj podívat. Dojezdová vzdálenost do Vyškova je necelých 13 km a 36 km do Brna. Podíl na pozemku za bytovým domem můžete využít k posezení s přáteli či rodinou, k parkování vašeho vozidla nebo jako zahradu. Podlahová plocha bytu je 69 metrů čtverečních. A zde v kuchyňské lince máte prostor pro myčku a už nebudete potřebovat houbičku. K bytu také náleží dva zděné sklepy o celkové výměře 21 metrů čtverečních. Je tento byt právě to, co hledáte? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat a domluvte si svůj vlastní termín, ve kterém se zde potkáme a nemovitostí vás rád provedu. Těším se na vás, váš Filip Engl.